zůstali jsme tamhle v lesíku viset. Nevím, kde se stala chyba. No, takže se tam teď dojdem podívat. Louka, žádný dráty, jeden vysoký strom. No a my se půjdeme podívat na našeho mazlíka. No. A když můžou zachraňovat kočku, proč by nemohli zachránit drona? Hasiči, že jo, na tom ještě to bylo horší. Ještě bliká, dává signál, kde je. A tamhle je zavěšený. Jenom jí stačí stáhnout tu větev. Záchranná akce. Drona máme. Plošina odjíždí, jedeme domů.